majetku. Prezident Joe Biden vyhlásil v oblasti stav katastrofy. Naprostá zkáza. Jinak asi tyto záběry popsat nejde. Tornádo v Mississippi bralo vše, co se mu dostalo do cesty. Převracelo auta i náklaďáky, vytrhávalo stromy ze země. Ničivé tornádo podle amerických meteorologů pustošilo celou oblast víc než hodinu. Někteří obyvatelé se teď cítí jako ve válečné zóně. Asi kolem 11. v noci jsme utekli do koupelny. Tam jsme se zabarikádovali i s naším miminkem a našimi psy. Bylo to strašné, děsivé. Psi štěkali, naše malá dcera pořád plakala. Je to vážně děsivé, vypadá to tady jako na bojišti. Nejhůř je na tom podle amerických médií městečko Rolling Fork, které tornádo v podstatě srovnalo se zemí. Trvalo to možná 15 až 20 minut a všechno bylo najednou pryč. Nemáme elektřinu ani tekoucí vodu. Je to tady, jako by tady spadla bomba. Naprostá zkáza. Domy jsou pryč. Mississippi, ležící na jihovýchodě USA, je navíc nejchudším americkým státem, kde o svůj majetek přišli i lidé, kteří žijí na hranici chudoby. Prezident Joe Biden tak okamžitě v oblasti vyhlásil stav katastrofy, aby tam mohla proudit pomoc co nejrychleji. Martina Nášelová, Televize Nova. Pro 2 miliony Čechů teď začíná náročné období. Naplno totiž propukla pilová sezóna.